se nacházíme v prostoru součinnostní střelnice Velká střelna, kde dneska probíhaly bojové střelby na stupni družstvo. To řidiči měli svoji odbornou přípravu zřízení bojových vozidel. Střelci operátoři se zaměřovali na střelbu z lafetovaných zbraní vozidla BVP a ROE cvičili pod vedením velitelů ROJů samostatně. Druhý týden probíhal výcvik družstev na stupni družstva, který byl zaměřený na obrané a útočné téma, kdy se sladili dohromady jak ROE s velitelými družství, tak aby řidiči mohli důvodně využívat obranu a útok, když mají sesedlý ROE. Třetí týden byl zahájený kontrolou sladěnosti na stupni družstva, kterou veškeré družstva druhé mechanizované roty splnili, a dnešním dnem byl výcvik vrcholením bojových střel mechanizovaných družstev, které jsme opět splnili.